Dobrý večer. Já děkuji za pozvání. Zvlášť v planetáriu, to jsem ještě nebyl, ale jako dítě jsem chodil rád do toho pražského, které ve srovnání s tímhle je taková dost šplňka. Teďka snad to opraví konečně. A ono je to jako ve všem. Máte tady cejtek, že jo, v Praze není nic, se můžou evropský prachy, k nám nemůžou. Prý máme příliš vysokou životní úroveň. Nevypadá to tak. Dobrá. Já jsem se neučil dobře, takže mě nezbylo nic jiného, než se věnovat něčemu takovému přízemnímu, jako je neurochirurgie. Kdybych se učil dobře, mohl jsem být uhlobaron nebo výrobce hnojiv, co já vím. Takhle jsem skončil u tohohle. Ale má to tu výhodu, že mě to baví. Celý život a když člověka něco baví, tak je to koníček. A když děláte koníček, tak vlastně nepracujete. A z tohohle pohledu já jsem nepracoval v životě ani den. Ne, že bych ženě ráno řekl do poslání, že jo, řekl normálně jdu do práce, ale práce to moc není. Budem povídat o mozku. Ve chvíli, kdy nebudete něčemu rozumět, tak se klidně zeptejte. Ve chvíli, kdy vás to začne nudit, tak mi to dejte nějak šetrně najevo, jo, nějakým bučením nebo poposedáním a já to utnu. To není problém. Každý jeden lidský mozek je složen z 86 miliard neuronů, těch nervových buněk. Přitom 9 desetin je podpůrná hmota, jenom desetina v mozku jsou ty nervové buňky. Dovede si někdo představit to číslo 86 miliard? Ne, taky ne. Babiš, možná. Aby to nebylo jednoduché, každý ten neuron má milion součástí, které jsou do určité míry nezávislé. Je tam 1000 trilionů, to už je číslo absolutně absurdní, spojů těch synapsí. A ty vzruchy přenáší dodnes popsaných asi 80 mediátorů. To jsou substance, které umožňují ten přenos. Jestli dalších 80 nebylo nalezeno a popsáno, to nevím, ale bizarně na některých těch spojích oni fungují excitačně a na jiných spojích inhibičně. Takže se nám to zase násobí. A délka těch vláken nervových, který tam máme, je zhruba 20x kolem rovníku. Takže každý, jak tu sedí, tam máte v hlavě 20x kolem rovníku všemožných drátů a spojů. A tohle to prostě nejde poznat. To nejde popsat, to nejde ani pořádně detekovat. Ty hlavní spoje, jo, samozřejmě. Ono je to asi v přírodě nějaký model, který funguje, který si ta příroda oblíbila, protože mozek a květák moc velký rozdíl není. Ten květák je... Aha, ono to na tom nebude vidět. Jo, ten květák je o něco tvrdší, ale je to stejná struktura, stejně tak vlašský ořech. Zase ten vlašský ořech je pevnější o něco. A tohle je jenom motorická dráha, hybnost. To, co je v kůře mozkové a to, co jde dolů, ta dráha, a pak to jde k jednotlivým svalovým vláknům, tak to je strom se vším všude, že ty kořeny potom jdou těm jednotlivým nějakým místům. Takže ta příroda zase toho tolik neumí a dělá to podle velmi podobných vzorců. Co se týče historie, tak se říká, že neurochirurgie je nejstarší medicínský obor. Ono je to vcelku logické, protože to ty archeologové vyhrabou. Vyhrabou kosti, na těch kostech je vidět, že tam někdo něco dělal. Samozřejmě, že v té době se vypouštěly abscesy, měli šamany, kteří dávali různé lektvary, ale tohle je dokladovatelný. A je to všecko neolit. Paleolit, nic, v Polsku vyhrabali nějakou lebku, ale pak to redatovali, takže ani ta není paleolitická. Tohle je z Blšan, to je někde u Žadce obec, tadle je od Mostu a celkem u nás je takovýhle chlebek asi 60.
Všechny jsou v horních počernicích, každá lebka, která se vyhrabe, a není to zrovna násilný čin, tak skončí v horních počernicích v antropologickém ústavu, takže když tam přijdete, tak jsou to police dlouhý s takovými jako krabicema na klobouky a v každé té krabici je jedna lebka a těchto si samozřejmě považují nejvíc. Takže ty trepanace opravdu jsou historicky starý. Nebyly to díry do hlavy, které by se dělaly rituálně. To bylo absolutně výjimečné. Dělali to všechny civilizace, vyjma několika. Valtáry ho četli, Egypťana Sinuheta. Tak Egypťani je nedělali. To je jeho licence. Začali až v době Ptolemájovské, to je to poslední tisíciletí před naším letopočtem, ale ty tři egyptské říše to nedělali. Nedělali to Číňani, nápad by měli, ale když pro nestěžitelné bolesti nějaký doktor navrh císaři, že mu udělá díru do hlavy, tak ten císař zareagoval tak, že se věděcela popravil ho. Takže od té doby už tam nikdo neměl odvahu. A přesto Egypťani mají ohromný přínos. Tohle je Imhotep. To byl takový vezír, lékař, stavitel Djosera III., to je ta nejstarší egyptská říše. A tohle je papyrus Edwina Smise, to je ve Smithsonian ve Washingtonu teďka. A tady je popsaný míšní poranění. Ten popis, kdyby se teď vzal a otisk v jakýkoliv učebnici neurologie nebo neurochirurgie, tak se nemusí měnit nic, to je dokonalý. A on dělil nemoci na tři typy. Nemoc, kterou budu léčit, nemoc, se kterou budu bojovat a nemoc, se kterou nic udělat nemůžu. To poranění míšní měl v této tý třetí kategorii a máme ho tam dodnes. Dosud neumíme s tím nic udělat. Nejvíc trepanovaných lebek je předkolumbovské Peru, Inkové. Oni měli oblíbený sport, takový souboj kyjema, těžkýma. Takže se samozřejmě občas trefili do hlavy. Tadyhle to nebyl žádný Federer svý doby, ten prohrál čtyřikrát, ale ono se jim to hojilo. Celá tato doba až do konce 18. století měla úmrtnost kolem 10%. Takže to nebyl až takový problém to udělat. Ve skutečnosti šlo víc o chirurgii těch kostí, než o chirurgii mozku, že jo? Tam se oni nedostávali. Hippokrates tvrdil, že pod tu tvrdou plnu se nemá jít. Ale podívejte se, co ty Inkové dokázali. Takovouhle plastiku by vyrovnat ohromný úlomky a dát tam ještě kovou destičku. S tím my občas máme problémy i dneska. A celý to dělali tímhletím. To je takzvaný tumy skalpel, kde s tím kroutili. A můj šéf první byl takový milovník Jižní Ameriky a ten tvrdil, že to vyndali Peruánci z muzea, vysterilizovali a použili k operaci. Ale nikdy mi to nedokázal říct, kde to je a jak to najít a takovýhle. Tak jsem napsal kamarádovi do Bogoty, v obratem mi to vrátil se vším všudy. Opravdu v 50. letech oni tohle vysterilizovali, pořídili si všecko, co ty Inkové měli, takový flexibilní jehly, střívka na šití a číhali, až přijde hodný pacient, přišel jim nějaký švec s epidurálním hematomem, to je krvácení mezi kost a tvrdou plenu. A oni to s tím operovali, toho ševce. 14 minut, hotovo, švec šel domů. Já budu příště říkat, že to byl něco jiného, než švec šel, to se nedá. A chyba. Teď už by to nešlo, teď už by jim to nikdo nedovolil. Ale bylo to nesmírně efektivní a ty Inkové to opravdu uměli. Pak přišel Hippokrates, Galen, to je naše současná medicína. Tady máme jedinej zásluhu muslimů, že tu antickou znalost přenesli do renesance, Avicena Albucasis a talent Ambroise Paré byl asi ten, kdo začal takovou tu do určitý míry moderní medicínu. To nebyl doktor, to byl řemeslník, tehdy chirurgové nebyli lékaři. Jo, to doktor neoperoval, ani náhodou to dělali řezníci, řemeslníci, kde kdo. A tenhle ten plukovní lékař, a medicína se vždycky nejrychleji vyvíjí za války, to je nesmírně blahodárná činnost, válka pro medicínu, tak opravdu dal určité základy chirurgii. Ty trepanace se dřív prováděly doma,
venku, někde v přírodě. Když se to dělalo na tržištích, tak to bylo naposled, když jsme se dočkali nějakého potlesku nebo bučení. Teďka nás zavřeli v těch sálech, co objevili bacily. A na konci 18. století začaly vznikat špitály, obvykle u různých klášterů a podobně. A najednou úmrtnost byla 100%, protože všichni umírali na infekci. Takže de facto chirurgie hlavy nebo mozku nebo těch kostí na přelomu 18. a 19. století skončila. To se přestalo dělat. Pak v půlce 19. století se objevily ty peruánské lebky s těma dírama. To byl ohromný hit vědecký, který tehdy. A pak přišli lidi, jako byl Pasteur, Koch, Lister a podobní, kteří se začali zabývat těmi bacily, hrdinové. A na konci 19. století začíná ten obor opravdu fungovat normálně a postupně se lineárně vyvíjí až k dnešku. Jo, talent měli v renesanci takovýhle trepany, to my máme taky, akorát u toho máme motor, jinak to vypadá prakticky stejně. Talent z trakce páteře při zlomeninách, to děláme ne takhle, že jo, ale podobně. Natahujeme, tohle může být klidně z nějaký učebnice mučení, ale je to medicínský. A teď už se dostáváme k nám. Tohle jsou otcové zakladatelé. To si všimněte, že jsou vždycky dva. Jo? Marx, Engels, Špejbl, Hurvínek, Rimský, Kozakov. To je jedno. Tak tady jsme měli Kunce ve Střešovicích a Petra v Hradci. Ti dva se živelně nesnášeli, ale respektovali se a opravdu až do konce 60. let ten obor udrželi na světové úrovni, takže jsme nepokulhávali za zbytkem světa. To jsme začali až později a po konci komunismu jsme to horečně doháněli. Teď už jsme to dohnali, my opravdu máme dobrou medicínu. Nevěřte tomu, když někdo bude říkat, že naše medicína není dobrá. Je vynikající. Jo, nemáme se za co stydět v porovnání s Amerikou, s Japonskem, umíme to tež. Oni moc neoperovali, ti naši předchůdci. Neměli diagnostiku, k tomu přijdem. A byli to takový ty objevitele, že zkoušeli, co se dá udělat. Táta byl zástupce Kunce a vždycky přišel překvapený. Je to možný vůbec? Jo? První tři operace v roce, tři mrtvoly. Jo? Pak zase tenhle přežil a byl z toho překvapený. Takže oni takhle objevovali. Každou tu operaci pomalu oslavovali. Tady vidíte, že občas přišel i ten pacient. A důvod byl právě diagnostika. Tady v pozadí vidíte rezonance a tam vidíte ten nádor, že jo? Teď už radiologové, není tu někdo radiolog? Neurolog? Jste neurolog? Ještě jedna, tamhle. Tak si dám pozor. Ortoped? Ne. Nedej bože, anesteziolog. Je, jo? Ne. Někoho jsem operoval ještě, abych se... Ne, tak je to dobrý. Tam ten nádor je vidět. Neurologové už nemusíte přeci mít ani maturitu. Že všecko je na obrázku. Kdežto ti naši otcové měli tyhle ty metody? Tohle jsou naplněné komory kontrastní látkou, tady vzduchem, tady jsou zobrazené cévy. A všecko se diagnostikovalo jenom tím, kam ty struktury jsou hnutý. Kam je odtlačil ten nádor. Což znamenalo, že to bylo, jo, nádor je temporopar, je to occipitálně, všude. A největší vzrušení bylo, když to člověk odevřel, já to ještě zažil na začátku kariéry, a odevřel tu tvrdou plenu. To teprve zjistil, co jde operovat. Mnohdy tam nebylo vůbec nic. Buď jsme minuli, nebo ten nádor tam nebyl, protože tohle to lhalo. Takže to bylo opravdu neuvěřitelně vzrušující do určité míry, ale do určité míry pro ty lidi opravdu nebezpečný. Pak přišly tyhle Nobelovy ceny v neurochirurgii. Přitom jediný neurochirurg je ten Egas Moniz, ten druhý. A ten to dostal tak bizarně, k tomu se dostaneme později. A první byl teda rentgen. Tamhle ten snímek, to je ruka paní Konrádový, rentgenový. Zdá se, že má pěknou artritidu, takže asi mu doma skučela.
proto chodil do špitálu a bádal. To druhý je angiografie, to je nastříknutí tepen nebo cév, to je ten egasmonit, za to Nobelovu cenu nedostal a dostat jí měl. A pak přišlo emiskener, to je CTčko, a rezonance. Dokonce se říká, že tyhle ty dvě věci byly vyvinuty na požadavek neurochirurgů, aby konečně věděli, co jdou dělat. My to nemůžeme odevřít jen tak a hledat. Jo? Chirurg, když už neví, no, tak to rozpecne celý, že jo? Ty fujtajbly z toho břicha hodí ven, prohlídne si a zase je tam vrátí. To je vrcholný diagnostický výkon. Tuhle možnost my nemáme. Takže teprve, když se objevila rezonance, která je dnes rozhodující, tak jsme se začal ten obor měnit. To je přechod z první generace na druhou. A všecko je to proto, že centrální nervový systém, to znamená mozek a mícha, neregenerují. Co je jednou ztraceno, je ztraceno navždy. Ať už to udělá choroba nebo ten chirurg, to je jedno, ale to už se prostě nenapraví. To je jako poranění míchy. Poranění míchy zůstane poranění míchy už navždy. To nikdo nezmění. A tudíž my máme jenom jeden pokus. Ten ortoped, který tady není, když to se šroubuje blbě, tak tu hnátu přerazí znova, že jo, a přešroubuje to. To my nemůžeme. Máme opravdu než ten jeden pokus. A zásluhou těch metod, protože na každém rohu je dneska CTčko nebo rezonance, tak my dostáváme plno lidí, kterým ještě nic není. Který se někde bouknou mírně do hlavy, někdo je vyfotí, najde nádor. A je to ideální situace, protože když už ta funkce je poškozená, tak jak to měli naši otcové, protože jiní pacienty nevěděli, tak je to daleko riskantnější a daleko nebezpečnější. Když ještě ten člověk je zdravý, tak se to dělá dobře. Zase, když tam dojde k nějaký chybě nebo k nějaký nepleše, tak je to o to horší. Takže my jsme víceméně obor preventivní. My se snažíme něčemu předejít. A na rozdíl od těch našich otců, který reagovali na něco, co se stalo, tak my jsme proaktivní. My máme možnost si to předem rozmyslet, máme možnost se opravdu dobře rozmýšlet a máme všechny informace. Výborně to. Víte, kdo to je? Kundera. V nesnesitelné lehkosti bytí napsal, že nevadí vám ta angličtina v těch diacích, já nemám sitzfleisch, abych to předělával. Že život není pokus. Život nelze jako opakovat. A to je přesně to, v jaký my jsme situaci. Furt dopředu nemáme možnost se vrátit a udělat míň. Tohle je jenom rodinná fotka, to je táta, který umřel loni, když mu bylo víc než 100 let, a syn. A všichni tři jsme neurochirurgové, takže Vánoce u nás vypadávaly tak, že jsme se bavili my tři, že a ty ženský z toho byli trošku otrávený. Tak a všecko tohleto vyvrcholilo v 90. letech, protože nebyla alternativa. Takže my jsme se v té době, už jsme měli tu diagnostiku, už jsme měli ty techniky, ale nebyla alternativa. Takže plno velkých men neurochirurgických mělo mentalitu bojového pilota. Splnit misi bez ohledu na to, co se děje kolem. Jestli rozmlátím ještě jednu vesnici u toho. To se změnilo v tomhle tisíciletí, kdy se objevila radiochirurgie, to je gamma nůž, cyberknife, tyhle věci, která je alternativou chirurgie, a intervenční neuroradiologie, to, co můžeme udělat ze venší cévy, se dá udělat zevnitř jenom přes tříslo pomocí katétru. Máme lepší léky, prý, máme kombinaci těch léčeb, a najednou z toho vypadl nový léčebný postup, který je svým způsobem nejlepší, a to je nedělat nic. Když mám nezhoubný nádor, který neroste, tak proč bych ho operoval a zbytečně toho pacienta ohrožoval, když si to můžu kontrolovat rezonancí a zasáhnout teprve, když začne růst, anebo když začne dělat neplechu. Jasný? To mají pacienti nejradši. Tam je jediný háček v tomhle, že když je pacient u doktora, tak očekává nějaký zákaz, že jo? A když já mu řeknu jenom, s tím se nemusí dělat nic, to necháme, budeme sledovat. A on je spokojený, takže je třeba nějaký zákaz. Takže já jim zakazuju blumy, jo? Baba už v životě nevezme do huby švestku, ale je spokojená, má zákaz.
Takže z toho vyplynula mentalita pilota aerolinek. Něco zaskřípe, šup zpátky na nejbližší letiště. Takže mentálně jsme se mezi tou první a druhou generací neuvěřitelně změnili. Ty alternativní metody měly zpětný efekt. Abychom prokázali vůbec svoji existenci. Oni jsou integrální součástí oboru, to samozřejmě. Ale pořád chirurgie je nejrychlejší, nejefektivnější a nejpřesnější. Radiochirurgická mašina, sebelepší, má 50% izodózu, to, co dostane půlku toho záření, 5 mm od okraje toho, co ozařuju. Kdybych já oboral s 5 mm chybou, tak je zle. Optický nervy. Optický nerv vydrží 8 grejů záření, ale na ten nádor já musím dostat 25. No, a když to bude u toho nádor, u toho optického aparátu, tak toho člověka oslepím. Takže tohle to jsou určitý limity. Ale zároveň to bylo opravdu svým způsobem takový impuls, abychom my zlepšili svoje operování a opravdu jsme to dokázali. Tohle je radiochirurgie, tohle je náš Cyberknife UVNC. Ta věc je o několik generací mladší než gamanůž a tohle umí sledovat i pohyb s méně než milimetrovou chybou. Ne pohyb, jako že by běhal po baráku, že jo, ten pacient a ono to za ním střílelo, jak ve Hvězdných válkách. Ale když třeba dýchá, tak na nádor plic s těma dýchovými exkurzema ten paprsek opravdu jde furt s tou méně než milimetrovou chybou. To je fascinující. A tohle jsou ty endovaskulární techniky. Výduť na cévě, já můžu ošetřit, takže tam dám takovýhle kolíček na prádlo, zvenčí, anebo zevnitř, pomocí katétru to můžeme takhle vyplnit spirálkama platinovejma. Takže před 20 lety, když bych řekl, že tenhle nádor je inoperabilní, tak mě nikdo nebude blamovat. Dneska už to děláme běžně, tohle je taková odměna medicíny. 30 let ženská, těhotná, to je taková hormonální rozlada, tyhle nádory rády rostou, když se mění hormonální hladiny. Ona je v 6. měsíci a teď nám ji přivezli už na vozejčku a už tak paní pospávala, takže bylo třeba něco udělat. A teď vznikly ohromné dohovory s porodníkama. Jedny navrhovali porodit. Dobře, tak mi dítě umře v 6-7 letech na plicní fibrózu, to není dobrý řešení. Pak tam byl jeden, který navrhoval port potratit, 6-měsíční, oni mají gynekologové, takový jako klešťonůžky, tím ten port rošmelcou a ty kusy vyndají. To jako hrůza, to jsem se dost opotil. A pak jsme teprve ukecali, že to odoperujeme tu těhotnou tak, jak je těhotná, i s tím plodem, tak on tam přišel a teďka ty naše sály vypadají s různýma obrazovkama, počítačema, ten mikroskop, kde co. To je Star Trek. A tam běhal ten porodník, ženský to budou znát, takový to naslouchátko na plod, vypadá to jako to zrcátko do ucha, znáte? Jo, to oni vyvinuli někdy v roce 920 a furt naslouchal tomu plodu. Tak nám to po 6 hodinách zatrh, že už pozdě má dobrý ozvy. Takhle to vypadá po té operaci nádor je pryč, tady je bohužel zbytek, který jsme pak uzářili gamanožem a teďka paní přišla po 12 letech s recidivou. Ale tohle to je taková odměna medicínská, to je ta paní, to je ten capar, co tam s náma strávil těch 6 hodin a jedinou komplikací je to, že táta začal chlastat. Takhle to vypadá u nás na sálech, to je opravdu Star Trek, tam je plno věcí, kterým člověk nerozumí, k čemu tam jsou. Jo, to už nejsou takový ty gotický chrámy, kde úsekční povel chirurga, vzlikot instrumentářky, že jo, a nechci to jaký těch seriálek, že ztrácíme ho, já to jednou zkusil jen tak tam takhle zahulákat, všichni z toho měli radost ohromnou. Buď máme mikroskop, nebo exoskop, kde je to na 3D v obrazovce, to opravdu vypadá velmi složitě. Do toho je tam elektrofyziolog, který monitoruje ty funkce a když se mu ty vlny, která jste to neuroložka? Vy jste dokonce elektrofyziolog. Vlna N, znáte? Jo, tak on začne říkat, snižuje se nám vlna N. To je jenom jako varování. Jo? Pak to začne křičet. To už je alarm. A pak to začne řvát, to už je panika. Taky to děláte někde? Co?
Jo. A teďka nikdo z nás neví, co je vlna N, že jo? Ale on to vyděsí. To je opravdu Star Trek potom, jak oni, viděli jste, že jo? Jak oni zírají do těch galaxií. A teď jsou všichni strašně napjatý. A Captain Kirk jim nařídí, zapněte deflektory na 350. A oni se ještě víc vyděsí. Nikdo neví, o čem je řeč, ale všichni jsou vytřeštěný. Tak takhle to tam občas vypadá. Dá se operovat prakticky všecko. Tohle je uprostřed mozku nádor a dá se k němu dostat bez jakýkoliv cesty krz nervovou tkáň. Nevím, jestli to bude hrát. Jo, hraje. To je mozeček, to dole. Tohle to nahoře je tvrdá plena, která je mezi mozečkem a velkým mozkem. A nad tím mozečkem se takhle dostaneme. K tomu my ty nádory nevyndáváme v celku. My ho pomaličku rozšmelcujeme na malý kousíčky a ty vyndáváme. Vyndat v celku takovouhle věc ani nejde. Takže je to občas zlouhavý. Máme na to různé pomocníky. Rozhodující je to, že tam člověk vidí. Jo, tohle, když já začínal, tak jsem držel světýlko studený a lopatku a do té rány jsem neviděl. Tam viděl jenom šéf, který tam něco hrabal a nikdo nevěděl, co tam dělá ani on. A teďka už zvlášť s tím exoskopem to vidí každý, kdo tam přijde na té 3D v obrazovce a je to ideální. Tohle je, trošku si to rozšířím, ten přístup, tam se nám objeví velký mozek už. A teďka pěkně po kouscích ten nádor vyndat. Já tím nebudu zdržovat, ono je to dlouhý dost ten klip. Takhle to vypadá po. Jo, vidíte, že tam nikde už nádor žádný není a přitom ten mozek sám je absolutně netknutý a bez jakýchkoliv velkých manipulací. Tohle je ženská, kterou jsem viděl prvně v roce 97 s tímhletím nádorem na sluchovém nervu. Tam je první příznak porucha sluchu a hned vedle toho osmého nervu, z kterého to roste, je lícní nerv. Známe? Jehož porucha znamená pokleslej koutek, nedovře v oko, takže rohovkovej vřed velmi nepříjemný. Přitom my víme, že skoro 40% těch nádorů neroste, zejména těch menších, a tenhle je malej, a 5% se jich dokonce zmenšuje. Paní na to ucho dobře slyšela. Nejjednodušší test, telefonujete s tím uchem, jo, jasně, dávám si telefon k uchu. A k tomu dělala ve státní opeře, tam by jako moc nebylo dobrý, kdyby chodila s křivou hubou, tak jsme se dohodli, že nebudem dělat nic a tady jsou sekvenční rezonance. Někde tady v téhle době ta paní ohluchla na to druhé ucho. A dneska je 76, ten nádor je sotva čtvrtinovej, to ucho furt slyší, to druhé je hluchý. A nedělali jsme nic. Bohužel v Evropě a u nás zvlášť je neurochirurgií příliš mnoho, takže když se tam objeví takovýhle pacient, tak mu řeknou, zítra musíte na sál. A pozítří má tu hubu takhle. A nikdy neoperuju nezhoubný nádor, který nedělá problémy na poprvé. Pacient přijde za půl roku, za rok, udělá se nová rezonance a teprve, když nádor roste nebo když ten člověk začne mít potíže, tak to půjdu operovat. Na první pohled ne. A tady vidíte, jaký to může mít krásný efekt. Nikdy jsme s ní nic nedělali. Paní je čiperná, spokojená. Tohle je opak. Když ten člověk se na to vykašle a nechodí na kontroly, tahle pacientka přišla s výhřezem plotenky, to je tohle, a tady jsme náhodně našli takovýhle maličký nádor. Tak jsme se s ní dohadovali, paní řekla, že v operaci nechce, tak jsme ji nenudili, ale samozřejmě jsme jí řekli, za půl roku tady budete na rezonanci. Paní nepřišla. Až letos, a podívejte, co ten nádor udělal odsaď, až semhle celý to světlí je nádor a tohle už, teď už má poruchy močení, teď už špatně chodí a teď už my jí nepomůžeme a nádor komplet vyndat nedokážeme. Takže ta si to zorala sama, měli jsme jí přesvědčit tady asi, aby se dala operovat. Tady ty modality, o kterých jsem mluvil, tohle jsou tři arteriovenozní malformace. Ty ohrožují toho pacienta tím, že prasknou a nakrvácejí do mozku, protože ta spleteň
To jsou patologické cévy s nedobrou stěnou. Tady jsou tři kontrolní angiografie, všechny tři už bez malformace. Jeden pacient byl chirurgicky, jeden radiochirurgicky, jeden endovaskulárně. Rozhodující je ten konečný výsledek, aby ten pacient byl v pořádku a malformaci neměl. A tady se dají udělat chyby v tom rozhodovacím procesu. Technicky ne, technicky tolik chyb nenapácháme. Jednou ji můžu udělat každý, dvakrát už je to blbost. Ale v tom rozhodnutí tam se udělat dá, ale to ví člověk až potom, že tu chybu udělal. Tady je v operace takový malformace, to rovnou přeskočíme. Jsou taky čistěnky pěkný v operace, než to začne krvácet. Pak už je to dost obtížné. Takže jde o to rozhodování. Tohle je John Garfield ze Southamptonu. Dostal šlechtický titul, takže to Sir John. A ten vždycky tvrdil, že naučí operovat opici, ale opici nikdy nenaučí neoperovat. Kdy neoperovat. A je to pravda. I průměrně inteligentní člověk se naučí operovat, protože to je řemeslo, to jsou jenom pohyby, nic jiného. To není taková obtíž. Ale obtíž je to rozhodování. Tam se dostáváme k tomu, co je svým způsobem to rozhodující v medicíně. Takže my máme vědu a umění medicíny. Ta věda je jednoduchá, to řek, přečte, naučí se to, zeptá se svých vrstevníků a podobně. Ale to umění, to už je to individuální, to bývá složitý. Na tu vědu, dneska medicína založená na důkazech, slyšeli? Jo? Jediný důkaz je zaslepený pokus, kdy vezmu určitý množství, pokud možno z různých míst. Tohle to bylo na ty aneurizmata, jestli endovaskulárně nebo chirurgicky. Participovalo tam, já nevím, 60-70 pracovišť celého světa, my taky tehda. A tohle je výsledek. To červený je chirurgie, tohle jsou rizika a to modrý je to endovaskulární. Ten rozdíl je minuciézní, ale přesto statisticky významný, protože P je menší než 0,05. A tohle se bere jako berná mince. To je strašně špatně, to je dogma. Ale potřebujeme je, protože jsou základ. To jsou takové jako obecní pravidla. Když to tohle, s touhle pacientkou mi nikdo nepomůže. Ta má nádor tadyhle v hloubi mozku, v talamu. To žlutý kolem toho červeného, což je nádor, je motorická dráha. A ta holka, co je dole, měla takové stahy prstů, takže skončila dokonce někde ve vysokém nad jezeru na té chirurgii ruky, kde jí přetěly nějaký šlachy, aby ty prsty natáhly. Pak teprve někoho napadlo udělat rezonanci a ona za mnou přišla a teďka já nevěděl kudy, jak. Takže rok jsme na to s tou holkou koukali, vždycky přišla na kontrolu, řekli jsme si oba, že se bojíme a nakonec jsem to poslal několika kamarádům po cizině, jeden dobře poradil, tadyhle je to už bez nádoru a tady je holka po operaci. Ale rok to trvalo opravdu se rozmyslet, rozhodnout a provést. A na to mi žádná randomizovaná studie nepomůže. Neexistuje žádný vědecký průkaz, že padák je k něčemu. To je jenom empirie, že se snesete. Kdybyste chtěli prokázat opravdu vědecky, že padák má smysl, tak musíte vříct určitý počet skokanů, to by vám řekli statistici, dát všem baťohy, a jenom půlka by měla padák. Pak byste je museli vyházet z toho letadla za stejného větru, stejného rozného bodu, na stejný podloží, stejný vítr. Pak by přišla jiná skupina dolů na tu zem a spočítala by mrtvoly. Jo, ale oni by nevěděli, kdo měl padák. Načež by to dali statistikům, ty by to spočítali. P005. A teprve, když by tohle bylo vyhodnocené, ty dvě skupiny, pořád ještě nevíme, kdo je kdo, tak by přišel ten Faus, co si to vymyslel, a odevřel by obálku a zjistil by, že opravdu bylo víc mrtvejch, který neměli padák. Jinak je to bohapustá empirie, nevím, proč si ho berou, že, když to není některak prokázaný, ale tohle by bylo třeba, pak by mohlo být řečeno, ano, je vědecky prokázáno, že padák má smysl. Takže to jsou tyhle ty naše studie, které máme. To jsou dogmata.
To je nebezpečný. Dogma je charakterizovaný tím, že každý nový poznatek jenom potvrdí originální teorii. Jo, komunisti, když se něco objevilo novýho, tak to hned na to svý naroubovali, že jo, ale pořád platili ty jejich podivné zákony. Totež je psychoanalýza, Freud. To vůbec nemá s vědou nic společného. To není vědecký koncept, psychoanalýza. Freud taky všechny ceny, které dostal za literaturu, ani jednu za vědu. Protože už tehdy bylo jasný, že nejde o vědecký koncept. Tohle je Karl Popper, který tvrdil, že vědecká je jen ta teorie, kterou lze vyvrátit. A je to zcela správně, protože všecko je dynamika, pořád přichází nový poznatky, takže jednu dobu mám tu teorii, já nevím, že trpaslíci jsou malí, a pak se mi objeví v kmeni trpaslíků dva velký. Jo, něco v tomhle duchu. To byl blbý příklad, co? Takže každý dogma je jedno, který je barvy, červený, zelený, modrý, hnědý, černý, je špatně. Znova Kundera, teďka už ta jeho poslední knížka, Nevědomí, tuším česky, nevím, tak ten tam říká, že jediná společná vlastnost všech předpovědí je to, že se mýlí. A zase je to hluboká pravda. Jo? Počasí nedokážou předpovědět v televizi, že jo? Ale my víme, jaký bude klima za 50 let. Bože můj, to je arogance lidská. Takže můžeme si být jistí, že to nebude tak, jak se říká, že jo? Tohle jsou ty randomizované studie. To jsou buď dopravní značky, anebo mapy. Dopravní značky, když vám tam dají policajti 40, tak to zaprvé znamená, že mají ty placky s tou 40, že nemají třeba 35 nebo 45, ale jenom tu 40, tak tam pignou 40. Vy tam musíte přijet na to místo, abyste věděli, že tam buď to auto rozflákáte v té 40, anebo naopak budete všechny zdržovat. Bez té znalosti toho určitýho daného prostředí to nejde. To je jenom takový obecný doporučení, mezinárodně srozumitelný, dají se jednotlivý srovnávat mezi sebou, ale nic jiného to není. Mapa nebo dopravní značky. Člověk to musí znát, protože je to rámec, s kterým se pohybuje, ale víc ne. Musíte se tam dostat a kouknout se, jak to vypadá. Pak teprve to pochopí člověk a to je vidět toho pacienta jednotlivýho. Vedle toho jsou to kompetence. Co kdo může dělat a co kdo umí dělat. Tohle je cévní vada, která se objeví u jednoho novorozence z milionu. To znamená v této zemi tak jednou za 5 let? Já nevím, kolik máme novorozenců nebo porodů. Apolinář má 4 000 nejvíc v republice, ale kolik let to musí být, nevím. Ale každý neurochirurg musí být schopen to zhodnotit a navrhnout léčbu. Ale samozřejmě, že ne každý musí být schopen to udělat. Když něco dělám jednou za 5 let, nebo 10, tak je to dobrodružství. Co je dobrodružství inherentní, nevyhnutelný? Riziko. Když tam není riziko, tak to není dobrodružství. To riziko nenesu já se nepořežu, já maximálně pořežu instrumentářku a to jí pak tvrdím, že se na ten nástroj napíchla, že jo, ale ten pacient ho nese a tomu musím zabránit. Teďka už se to dělá endovaskulárně, tohle jsou z 90. let snímky. Pak je to virtuózofaktor. Když člověk něco dělá rád a opakovaně, tak to dělá dobře. Tohle je můj kamarád Václav Hudeček, my jsme stejně starý a když jsme byli na obědě, tak mu říkám, ty Václave, jak často trénuješ? 4 hodiny. 4 hodiny denně fidlá na ty housle. Jo, nerad bych bydl vedle něj. A k tomu má 20 koncertů. To je čas, který já na sále nestrávím, i kdybych se přeskočil. To prostě nejde. Navíc on začal, když mu byly 2 nebo 3 roky. Jo, když já trhal mouchám nožičky, tak on už byl známý po republice. Když já jsem začal chodit na pivo a za holkama, tak on už byl světově známý. A když já říct do prvního člověka v 25, tak on už byl světově známý virtuos. Znáte to ze sportu, když se něco naučíte v dětství, tak to umíte vždycky líp, než ten, kdo se to naučí v dospělosti. Ideálně by byli chirurgové někde věku 15. Jo, ale představte si přijít do špitálu a tam by byl 10letý fracek, který by řekl, ať on operuje maličku.
Ale ty by to uměli nejlíp. Načež jsem tak na něj koukal, pak mu říkám, ty Václave, uděláš chybu? A on se zase na mě koukal jak na úplnýho idiota. A říká, no samozřejmě, ale od nás se očekává, že ji neuděláme. Uděláme. Logicky. Tomu se nedá vyhnout. Jediný, co člověk ji nesmí opakovat. A z tohohle pohledu je vynikající mít nejen učitele, ale odnaučitele. Já měl to štěstí, že v Ústí jsme měli absolutní dřevo chirurgický. A ten mi ukázal všechny maléry, které já už jsem nemusel pak opakovat. Velmi dobré. Tak a tohle je takový vývoj toho chirurga. Napřed je to ta věda, to je třeba se naučit. Přečíst, okoukat, cokoliv, jakkoliv. Pak je to řemeslo vlastní. To je, dejme tomu v případě Dalího, že umí i kreslit. Všimli jste si, před časem studenti na FAMU se bouřili, že je učej. Jo, vysokoškoláci, že je učej. Oni je učili to řemeslo, ale oni jsou umělci. Tak čemu jim to řemeslo je? Tyhle lidi nenatočí jediný film, protože nebude producent, který by to dal prachy člověku, který neumí řemeslo. Může být sebevětší umělec, ale není k ničemu. A u toho řemesla, u toho kreslení, plno chirurgů zůstane. To jsou ty s těma zlatýma ručičkama, nic proti něm. Ty jsou potřební, ty odvádějí dobrou práci. Ale netáhnou to nikam dál. To je až pak to umění, to jsou ty malby od Dalího, třeba s tímhle řemeslem. A tyhle ty s těma zlatýma ručičkama jsou nebezpečný v jednom jediném faktu. Oni to nesledují. Vy k ním přijdete a on řekne, já nemám komplikace. Co uděláte? Nevíte? Nevěříte. Správně nevěříte. Normálně správně by vám ten člověk, když jdete na velkou operaci, měl říct, kolik toho mají na oddělení, kolik jich dělal, s jakýma komplikacema, jaký má výsledky, jak to vypadá dlouhodobě. To ty lidi neumějí. A když vám někdo řekne, že nemá komplikace, tak zdrhněte. Protože buď si jich není vědom, a to je špatně, protože je blbej, anebo vám lže, a to je ještě hůř, protože není poctivej. Poctivost je v medicíně rozhodující faktor. Ale přeskočíme. Tyhle dva mají dohromady IQ asi 400. Co je dobrý výsledek? A co je nebezpečný? Když se vás zeptám, s jakým postižením byste nechtěli žít, tak mi vyjmenujete kde co, ale bude to mít jeden společný jmenovatel a to je porucha centrálního nervového systému. Ten rozdíl po poranění míšním, když je na vozíku, a potom, když mu ujede vlak nohy, je dramatický. To je úplně něco jiného. Protože ti s míšním poraněním mají poruchy močení, poruchy sexuální, poruchy trofiky. Ta motorika nakonec vadí nejmíň, protože všude po Evropě už to máte bezbariérový. Maraton má daleko lepší rekord. Já se jednou nachomejt k nějakému maratonu v Berlíně. A tam napřed svištěli ty vozejčkáři a teprve pak přidusali ty Keňani. Jo, rekord v maratonu je asi 1.46 pro vozejk a asi 2.07 pro běžce. Takže tohle je pro ně svým způsobem to nejmenší. Rozhodující jsou ty ostatní faktory. Američani si jednou spočítali u mrtvic. Náklady na léčbu, náklady na sociální věci, uniklej zisk u těch pacientů a když ty prachy sečetly, tak to najednou bylo víc, než celá ostatní medicína dohromady. Takže opravdu ty následky jsou rozhodující. Pro nás špatný výsledek je, když pacient potřebuje denně pomoc druhé osoby a když umře. Tomu říkáme morbidita, mortalita a tohle je prostě špatně. To sečtem a hotovo. Ale jdeme i dál. Protože když já operuju zahradníka a on pak dělá zahradníka, tak je všecko fajn, že jo? A když operuju univerzitního profesora, on pak dělá zahradníka, tak to někde skřípe. To není to pravý. A jdeme až do úplných detailů. Měl jsem 30-letýho architekta, výduť na přední spojovací tepně. Všecko proběhlo úplně dobře. Pak jsme mu udělali celodenní psychologický testy, to byla doba, kdy jsme to studovali.
A on byl úplně normální, po všech stránkách. Tak šel domů a za půl roku přišel s invalidním důchodem. On měl jeden jediný deficit, že neuměl narysovat přímku. To bychom si většina asi ani nevšimli, že to neumíme. Ale pro architekta je to konec kariéry. Takže tyhle ty věci je třeba dneska hodnotit a koukat na ně. Druhý problém jsou pacienti, kterým já říkám too much too late, příliš mnoho, příliš pozdě. Takzvaný fragilní pacient, 80-letý člověk po trojnásobném bypassu. Koronárek s diabetem, obstrukční chorobou plicní, přichází s poruchou vědomí a má takovýhle nádor. Tam svým způsobem nejde očekávat dobrý výsledek. To prostě je hop nebo trop a je jich čím dál tím víc, protože populace se dožívá víc a víc. Ženský 1,80, chlapi 76, vysvětlení rozdílu, jestli ta ženská toho chlapa utrápí, anebo ten chlap radši umře, aby už to nemusel snášet, těžko říct, ale někde tam musí být pes zakopaný. Ale tohle je prostě problém, který celosvětově neumíme řešit a těch pacientů je relativně dost, protože ta populace se dožívá víc a víc. Tak a teďka půjdeme k takovým věcem trošku vizionářským. Robotika, na to potřebujete dutinu. To pro nás moc není. My jsme to sice začali jako neurochirurgové, ale moc už toho s tím neděláme, protože my jsme to měli na to trefit v hloubi cíl malej. To už umíme jinak, takže na to nepotřebujeme robota. Ale chytlo se to v urologii, v břišní chirurgii, protože tam je velká dutina, kterou oni si můžou nafouknout. Vevnitř to vypadá velmi hezky, to je chirurgicky strašně elegantní. A ten chirurg sedí tady dle, hejbe s těmi joysticky. To není žádný robot, jak mu rozumíme z čapka. To je prostě mašina, která jenom přenáší ty pokyny, nevymyslí sama nic. Jo. Ale někde asi je tam zakopaný pes. Protože podívejte tady na toho asistenta. Co drží? Má kladivo. Jo, proto najít vysvětlení. Dokáže si to někdo? Co? To je buď opravdu pojistka, kdyby se robot zbláznil, tak ho migne. A nebo je to ludita. To byly ty angličtí tkalci, co rozbíjeli ty stroje, aby nepřišli o práci. Jo. Tady by to znamenalo, že, jo, takový ty, že by na Václavách chodili nezaměstnaní urologové třeba a demonstrovali by o nějaký přídavky na nezaměstnanost. Takhle to vypadalo u nás dřív, to už je málo kdy a málo kde, ale máme robota tohoto typu. Tohle je CTčko, tam se zaregistruje páteř a tahle ta ruka toho robota absolutně přesně zavede ten šroub. Už ho tam musí ten chirurg zatočit. Je to hrozně pěkný, ale jako kdybych měl chirurga, který to neumí sám, tak by asi to nedělal. Jo. Takže já to mám za drahý šroubovák, ale opravdu hodně drahý, ale je to hezký, je to moderní, krásně se to ukazuje. Takže tohle je jediný robot, který dneska je jakoby v praxi. Proč není možný transplantovat mozek? Já někomu donesu mikrofon. Cože? Ano, správně. Správně. To by nikdy nebyla transplantace mozku, transplantace toho těla. Smrt rovná se smrt mozku, člověk rovná se mozek. Všecko ostatní je pitomost. Transplantuje se tělo, protože to je podstavec. Ty nohy donesou ten mozek, kam chce. Ty oči dodají informace, který potřebuje ten mozek. Játra vyčistí krev, že jo? Ledviny to vymočej. Všecko je to jenom servis. A ten mozek umí žrát jenom glukózu, takže tomu musí ten organismus vyrobit a dodat oběhem. Já mám pocit, že 20% oběhu jde do mozku. Jo. A to je maličkej. Jeden mozek je 1300-1400 gramů. A teď teda genderově vermi, opak neutrálně musí být utrálně, že jo? Ženský mají o 300 gramů lehčí. Já nevím, jestli se to smí ještě říkat, ale bohužel je to tak. To neznamená, že by neuměli věci, které
my mužsky neumíme. Umíme širší zorný pole, ku příkladu ženský. Protože museli tady hlídat fakana, tamhle oheň, že jo, tamhle sbírat kořínky. Když to ten chlap prostě lovil mamuta a viděl jenom toho zvíře před sebou soustředěně. Taky jsou schopni multitaskingu, že jo. Chlapi, když na vás, že manželka začne mluvit, když telefonujete, tak to může skončit jenom hádkou, protože nemůžete poslouchat dva lidi. Když to oni, jo? Jde o to, jakou to má informační hodnotu, ty zvuky. Ale... Takže tohle svým způsobem není možný, tenhle tento navrh, to je italský neurochirurg úplný pošuk, ale už se to dělalo v 50. letech, takhle u psů to už by teďka nešlo, že to by zakázala nejen Unie. Mimochodem, Unie je velmi zajímavý zařízení. Potřebujete zvířecího psychologa na pokusy. A to od hlavonožců vejš. Kde sehnat psychologa přes chobotnice? Jo? To už vám nikdo neřekne. Pak vydají prohlášení, že 38% evropské populace potřebuje léčbu zářením. Všechny vás ozářejí. Jo? Ale stejně tak 38% potřebuje léčbu psychiatrickou. Kde na ty čísla chodí? 300 000 úmrtí na splodiny z aut. Napadá vás někoho metodika, jak se to hodnotí? Jo? Jestli jsou to jenom teda mrtvoly sebraný u silnic, to nevím. Ale s klidem to prostě pustěj. To jsou většinou samostatní referenti tam za 30-40 tisíc euro, který se dloubou v nose a občas potřebují něco produkovat, protože jak jinak na tyhle ty house numera chodí, to nevím. Určitě zatím není žádná vědecká práce. Tudíž orgánová transplantace nemožná, ale tkáňová ano. To bylo v 80. letech ohromný, na taková jako móda. A tohle to byl nejhezčí pokus a to bylo vynikající a nesmírně logický. Parkinsonský syndrom znáte všichni asi. Šoupavá chůze, hypomimie, blbec a třes. Je způsobený tím, že jádra v hloubi talamu, to je takový prostředek mozku, přestanou vyrábět dopamin. Takže přijdete k neurologii a on vám dá dopamin, že jo? Jednoduchý, prostý. Když to přestane fungovat, tak se ty symptomy vrátí. Dostanete hlubokou mozkovou stimulaci, ale těch je málo. Tady u vás v Brně kupodivu dvakrát tolik, co v Čechách, což nechápu, když je to počtem populace v obráceně. I úvaha byla, buď si vyrobím kmenový buňky, který mi ten dopamin budou vyrábět, anebo použiju embryonální nervovou tkáň třeba z potratu, kde vezmu ty místa, které vyrábí dopamin a natransplantuju to tam, kde ten dopamin normálně vzniká. Výborně to fungovalo u krys, vohodně hůř u opic, ale pořád. A tak to samozřejmě přeskočilo do humánní medicíny. Tady v republice jsme někdy v 90. roce to udělali asi u třech nebo u čtyřech, ale ono to u těch člověků nefungovalo vůbec. Tak se to potichu opustilo. Nádherný logický koncept. Ale už to nikdo nedělá. A bylo to tak asi jako nevyrobili jsme trakař, tak se vykašleme na trakař a postavíme si raketu. A začali jsme si arrogantně myslet, že pomocí kmenových buněk budeme opravovat poranění míchy, amyotrofickou laterální sklerózu, roztroušenou sklerózu, všechny ty výsostně neurologické nemoci, se kterými ti neurologové neumí nic udělat, že jo? Nebo chtěli by, ale nejde to. Zaplať mámu, že jste objevili mrtvice a intervenční léčbu, protože konečně léčíte. A tohle nemá žádný experimentální podklad. Není jediná zvířecí studie, kde by byla funkce obnovena, ale přesto to přeskočilo do humánní medicíny. Dělalo se to bohužel i u nás, za což se zestydě. Tohle to je míšní poranění u krysy. To poranění bylo tady, tohle je horní pahýl, dorní pahýl a to zelený jsou vlákna, která prorostla. To je absolutně bezvýznamný, tyhle ty vlákna. To vůbec nic neznamená a nic nemůže udělat. Ale je logický, že člověk s míšním poraněním je ochoten dát cokoliv za to, kdyby se to opravilo. Takže byli lidi, kteří ožebračili rodinu, příbuzenstvo, jenom aby si zaplatili detransplantace. Dneska to přežívá v Číně, v Panamě a v podobných
výsostně kulturně rozvinutých zemích a je to jenom biznis. Nic jiného. U nás vám to nabídnou někteří ortopedi do kolena, že vám dají kmenové buňky. Jediný efekt toho je, že jste chudší o 30 tisíc. Nebo kolik, já nevím, kolik za to berou. Ten ortoped žádnej tu není, že jo? Takhle vypadá, jestli to bude hrát. Ha, hele. To bílý je tam míšní tkáň. Ten nádor je tady pod tím. A tohle jsou miliony dráh, které jdou nahoru a dolů. Jeden ten axon znamená jedno svalový vlákno třeba. Jo? Jeden ten axon znamená maličký políčko citlivosti, který se dovede jako informace do mozku. Jak tohle to ošetřit těm nějakým transplantátem? To nikdo neřekl. Rok po poranění zbývá v motorické kůře 7% těch nervových buněk. A nerv regeneruje 1 mm za den. Periferní, jestli i centrální by tak regeneroval, nevíme. A každý den uhyne 1% nervosvalových plotínek. Což znamená, že po roce tam nejsou prakticky žádný. A ta dráha je 1,5 metru dlouhá. To tam do roka nebude. Takže ono to nemá ani odkaď kam co dovíst. Navíc ta orientace, jo. Tady jich běží miliony, opravdu tady taky. A teď, jak je nasměrovat, aby rostly tam, kam mají. To nikdy nikdo neřešil, tuhle tu věc. Ale přesto se to dělalo. Jediný, kde opravdu se zdá, že ty kmenové buňky by mohly mít efekt, běží dva nějaký protokoly v Americe, je implantovat buňky k oblasti mrtvice. Ta mrtvice má to centrum, to je opravdu mrtvá tkáň, s tím nic neuděláme. A pak má to v okolí, penambra, kde jsou živý neurony, ale nemají dostatečný průtok na to, aby fungovaly. Ty jsou v takovém dormantním stavu. A když do okolí implantují ty kmenové buňky, tak ty kmenové buňky tam nic nezrekonstruují, ale oni produkují neuvěřitelně potentní růstové faktory, takže se ta penambra, ta okolí, chytne a začne fungovat. Já jsem viděl fascinující videa, kdy ten pacient po mrtvici, kdyby měl být typický ležák ochrnutý na půl těla, tak on chodil. Neuvěřitelný, ale zatím je to v plenkách, ale to by mohla být záchrana kmenových buněk. Neuroprotézy. Tahle z toho slepýho já viděl poprvé v roce 85 kamerky 620 elektrod na zrakovou kůru. A ten slepý chodil normálně, orientoval se, jezdil autem, on zacouval do garáže, to já vidím dobře, nedokážu, jo. On to uměl. Ale viděl jsem ho naposledy před 2 lety a je to furt ten samej, takže někde je pes zakopaný. Ale kamarád Falikante s nějakýma Američanama teďka začali protokol, zatím mají 2, teda, kdy jim zavedou 500 těch elektrod. To je tenčí než vlas, na to opravdu potřebuji nějakého robota. A opravdu mají prokázáno, že ten slepý zásuv těch elektrod rozezná světlo, tmu, na počítači obrys nějakého obrazce, fascinující. Bohužel ten protokol má jasně dáno, že po 3 měsících se to musí vyndat, takže oba ty pacienti skončili v hlubokých depresích, protože přišli o funkci, která byla alespoň částečně zrekonstruovaná. Takže tam by možná nějaká cesta byla. V umělém pohybu tam to moc nefunguje. Protože když nic jiného, tak ten energetický výdej je tak ohromný, že on ujde pomocí té stimulace třeba 100 metrů, ale je to jako pro normálního člověka, když už vyleze na Mount Everest. A to je jenom jeden z problémů, protože ono to, ta stimulace prostě zapíná toho, těch svalů hrozně moc a ne selektivně. Sluchové implantáty. Viděl jsem 2 hluchoslepí, jak se na lavičce v parku baví o Shakespeareovi. I se to začalo dělat. To nejsou stimulátory kochleární, někam semdle. To se jde až na mozkový kmen, kde ústí ten sluchový nerv do mozku. Taky ohromný hit před 20 lety. U nás se provedly před takovýma 8-10 lety, já nevím, 4-5 operací. Já jsem jedno to dítě potkal v Praze s babičkou. Pepíček k nám stál zády a já říkám, tak co Pepíček, jak slyší? On říká, výborný je to, podívejte, a zařvala Pepíku.
V širokém dalekém okolí se otočili všichni pepici, jenom náš pepíček furt zíral do ztracena. Co je trošku optimističtější, je tohle, to je nějaký pan Del Sotro, který ho v Los Angeles ve válce gangů střelili do horní krční míchy, takže on je ne tetraplegický, ale pentaplegický, on ani nedejchá. A tohle je Karlík Liu, součást ohromného týmu univerzity Los Angeles. A oni mu zavedli do motorický kůry takovýhle senzory. A my už umíme monitorovat de facto každý jeden neuron, že jo. Potvrdíte mi to? Jo. Každý druhý. A on se učí a počítač se učí. A on opravdu touhletou umělou rukou dokáže jezdit myší počítače, dokáže sebrat vajíčko, přenést ho na druhý konec, aniž by ho rozbil. Opět úkol pro mě neřešitelný. A jak vidíte, tak vypadá veselé u toho. Ona to nebude taková sranda. A pak přicházíme k tomu, co je teďka možná největší, převádět to rovnou na tu končetinu, která je ochrnutá. To je zatím v plenkách, ale možná, že by někudy tudy ta cesta mohla jít. Transplantace ne, rekonstrukce ne, ale hold nějaké ty neuroprotézy. Modulace. Kolik máme času? Jo, takhle, tak dobře. My to děláme pro bolest. Ne běžně, ale občas. Jo, elektroda přijde přímo na míchu, vyzkouší se to, jak to zabírá, a pak se zabuduje úplně stejný pacemaker nebo podobný pacemaker jako u srdce. Talent sem jde do takový kožní kapsy. A funguje to hezky, tu bolest to opravdu dokáže vyrušit. Tady dokonce jsme dělali až na kůru mozkovou, na motorickou krajinu, nějaký doveda z ORL, tý mladý paní pro bolesti kloubu, mandibuly, čelistní kloubu, udělat tyhle dvě protézy. Ta paní opravdu pak konečně měla bolesti, jo, do té doby tak zlý nebylo. Tak přišla k nám, my jsme jí tohle udělali, ona opravdu pro ty bolesti přišla. Pak jsme udělali dvě pro bolesti po mrtvici, tak ty talamické bolesti. A nejen, že jsme dokázali velmi blahodárně ovlivnit tu bolest, ale ty lidi i se zlepšili motoricky, což bylo fascinující. Pak jsme to nějak opustili, nevím proč se tomu ten náš nevěnoval. A pak je nejčastější, ale běžně používaný už rutině u parkinsonského onemocnění, kdy do těch míst, kde se vyrábí ten dopamin, se zavede elektroda a ta opravdu funguje. Ty lidi se dramaticky zlepšují. V tom tady v Brně máte primát, to dělají u svatý Anny a opravdu to dělají dobře a dělají to velmi, řekl bych, zhruba tak často, jak se to dělat má, ne jako my v Čechách, který se tomu vyhejbají naši neurologové. Problém je ten, že se toho doschopili psychiatři. A psychiatři to jsou lidi, kteří... Není někdo psychiatr? Ne. Zatím ještě mají klíče od toho oddělení, mají stejné oblečení jako ty pacienti a léčí slovem. Ale možná na tu teorii tam bude jak. Kam tu elektrodu zavést? Jo? Zavádí se to do hypokampu, to je taková oblast ve spánkovém laloku oblíbená. Spíš než, že by to opravdu byla ten správný cíl, ale zase je to takový ten trakař a raketa. Já si dovedu představit, že by se modulovala funkce jádra v mozkovém kmeni, které je zodpovědné za glykemii. Jasný, jednoduchý, prostý koncept. Akorát, co bychom dělali s těma diabetologama, jo? To by tam chodili s těma urologama. A tohle se nikdy nedělalo. Rovnou jsme skočili na ty difuzní, tohle je fokální funkce, tak jsme skočili rovnou na ty difuzní funkce. Vědomí, paměť, intelekt. Ty neumíme ani definovat. Zkuste definovat inteligenci nebo vědomí. Nikdo to tu nedokáže. Taky žádná pořádná definice není. A oni začali napřed s depresema a docela to fungovalo. Opět jsou to experimentální protokoly. Nemluvím o léčbě jako regulérní. A nefungovalo to, protože ty pacienti sami to nechtěli, ku podivu. Teďka se to studuje u
těch obsedantně kompulzivních poruch OECD a zdá se, že to docela funguje, takže tam možná by ta cesta byla, ale ono se to navrhuje u kdečeho. Jo, kupřídel už historicky to dělali Francouzi u hus, že modulovali jádra sytosti a hladu a ty husy se přežírali neuvěřitelným způsobem a měli dvoukilový steatotický játra, což ty Francouzi pochopitelně milujou. Teďka dělají obezitu u opic a ono to docela dobře funguje, ale pak se buď elektroda hne, nebo dej trošku jiný prout a opice zase veselé tlousnou, takže to má všecko svý mouchy. Ale u všem možných chorob se to už navrhovalo, že by se to zkusilo. Smrdí to trošku psychochirurgii. Tohle je ten Egas Moniz, na kterého už jsme narazili. On dostal Nobelovu cenu za leukotomii. To, co provedli Morrisonovi, ne, on se nemenuje Morrison, jak... Nicholsonovi. Přeletu přes kukačí hnízdo. Viděli? Jo. A vypadá to takhle, že se de facto odpojí čelní laloky. Tohle je nějaký pan Freeman, je to psychiatr, já znovu zdůrazním, že je to psychiatr a nikoliv jak neurochirurg. A ten to dělal bez rukavic, takovým jakoby sekáčkem na maso, kladivečko a krzvočnici se dostal do toho čelní laloku, takhle s tím sekáčkem udělal, pak na druhé straně a hotovo. On dokonce měl takový neurochirurgický autobus, kterým jezdil po trzích v Americe a rodiče přivedli zlobivý dítě. On to udělal tomu dítěti. Rodiče si dítě odvedli, ono nezlobilo, ale bylo to úplně jiný dítě. Jo, ty následky byly hrozný. Jeho nejvýznamnější pacientka byla sestra Johna Fitzgeralda Kennedyho. To byla taková party girl. On jí to udělal. A ta ženská příštích 64 let života strávila v blázinci. Nikdy už se nedostala ven. Takže nepříliš zdařilý výkon. A tohle je možná největší zásluha o neurochirurgii je Miloš Forman, protože po premiéře filmu už to ty Američané neudělali ani jednou. To jsem se opravdu opakovaně ptal známých, ne. To byl konec. Zaplať pánbů za to, protože to bylo zrůdný. Tohle je jenom to, co je za tím vším. Tohle je základní síť mozková, kdy je default mode, co dělá mozek, když nedělá nic, central executive, když něco dělá vědomě, a salience, ta to přepíná. Hodně jednoduchý, že jo? A tohle, z tohohle ty psychiatři postupně vycházejí k těm různým modulacím a sledujou si to. Pro mě to má jistou nejistotu v tomhle, že to jsou dvě publikace, které si absolutně odpovídají stejný tři sítě, všecko, ale když se kouknete na to, co svítí na těch rezonancích, tak je to úplně jinde. Přitom jsou to ohromné oblasti mozku. Takže tím to získává trošku celý trhlinu, ale možná, že je to opravdu cesta do budoucna. Umělá inteligence, teď slyšíme všude, a lidská inteligence. To jsou dvě absolutně nesrovnatelné entity. Veškerá umělá inteligence není nic jiného než opakování procedur a všechny ty počítače jsou jenom pokračováním Turingovo mašiny. To byla enigma za druhé světové války. To mi opravdu několik lidí z matematiky říkalo, že ten i nejsofistikovanější počítač je založený tady na té enigmě. Takže jsou to než procedury. Nic to nevymyslí. Žádná ta umělá inteligence nemá individualitu, nemá emoce, nemá schopnost něco vymyslet, jenom opakuje to, co vy řeknete. A rozhodující je to, aspoň po mnoha diskuzích s profesorem Maříkem, což je šéf toho ústavu v Praze na Kulaťáku kybernetického, tak on začal pak tvrdit, že k tomu křemíku těch počítačů je třeba přidat uhlík těch biologických systémů. A já mu vždycky tvrdil, že je to naopak, že k tomu uhlíku je třeba přidat ten křemík. Ale to už ve skutečnosti všichni máme, protože všichni čumíme do počítačů. Tak proč pan Elon Musk by strkal do lidí čipy? Slyšeli jste někdy, kam ten čip chce dát? Jak ho spojí s tím mozkem? Ne. Jo, taková ta představa, že přijde továrník a objedná si 10 raketových vědců, já pochytám 10 pasážků krav, strčím jim čip a druhý den dodám 10 raketových věců, ta je dost mylná. Takže
to svým způsobem nejde. A tohle je umělá inteligence, když dostala pokyn mozek a Dalí, tak vyrobila tyhle ty čtyři obrázky. Je to Dalí? Není to Dalí, nemá to vlastního ducha, že jo? Tady dokonce je to podle mě Chirico a nikoliv jak Dalí, ale hold umělá inteligence taky si tam přidala něco navíc. A tohle jsou ty neuroboti. Viděli nebo slyšeli? To je v počítači, který vám odpovídá na otázky a vede s váma opravdu rozhovor, že máte pocit, že to je. Ale tím, že to nemá vůbec žádnou individy, tak vy si ho za chviličku dostanete, kam chcete. Jo, za chviličku z něj máte uplakanýho šílence nebo agresivního fašistu. Ale jenom těma otázkama si ho tam dostanete. On sám nevymyslí nic. Kolik mozku využíváme? To se nedá říct, protože já nevím, kolik je 100%. A většinu činností a věcí vám ten mozek ani nedá na vědomí. On si je dělá sám. On nespí, on si ukládá paměť, on vás občas přehodí, abyste se neproleželi, on vám hlídá imunitu, krevní tlak, frekvenci srdeční, on má co dělat. Nefláká se. A o většině nevíte. Chůze, relativně velmi složitá záležitost. Ten mozek vám neříká, jak dává pravou nohu, levou nohu. To je řízení auta. Jo, vo většině činností ty probíhají jenom na té úrovni pod tím uvědomělým loučinností. Toho je zlomeček. Ale kolik zase těžko říct. Federer, ten neuvažuje, jak udeřit ten míč. To je intuitivní. Intuice ve skutečnosti je koncentrovaná zkušenost. Děti intuici nemají. To máte, až když máte zkušenosti a když pak jdete zpátky po tom, co vám ta intuice hodí během zlomku vteřiny, tak to najdete, ty kroky jednotlivý. Racionálně si to zdůvodníte. Ale ten mozek tohleto prostě dokáže udělat ve zlomku vteřiny. Když se něco učíte, tak zapnete neuvěřitelně mnoho oblastí. Tohle je nová muzika, kterou jste ještě neslyšeli, tak zapnete tohleto všecko. A když to slyšíte opakovaně, tak už jenom primární sluchovou kůru. Nic jiného. Ten mozek už to ví, už se nepotřebuje angažovat a někde to má zasutý, někde to má v paměti, on toho moc pravděpodobně nezapomene. Vemte jenom sny, co je to za bizarnosti, ale on to nevymyslí od nuly. On to někde musel vidět, číst, slyšet, cokoliv. A někde si to vytáhne. Tohle je ten interface. Genetiku nebudem probírat. Viděl někdo zvětšeninu? Je z 60. let, tamhle jeden. Tam on neví nakonec, co je pravda, že jo? Tam ty mimové hrajou tenis, teď jim ten míček vyletí a on už jak je zblblej z toho, co se tam dělo předtím, tak kouká, kde ten míček jako je a teď přemýšlí, jestli ho má hodit nebo nehodit. A nakonec jim ho hodí zpátky. A tohle je virtuální realita, že ty lidi už pak žijou opravdu úplně mimo a ten mozek se zabývá něčím prostě absolutně nefyziologickým. Konec civilizace. To jsou zase ty maskovo čipy. Alfy, bety, gamy. Kdo by chtěl zametat dvůr? Všichni by chtěli být logicky alfa, že jo? Dostat čip a budu ten vůdčí typ. Někdy to člověk kouká v parlamentu, že pravděpodobně ty čipy se nedostávají. Takže všecko nejen v neurochirurgii je o etice. Většina z nás to má tak zafixovaný, že víme, co je dobře špatně rovnou, aniž bychom o tom museli přemýšlet. Nepotřebujeme žádný takovýhle piktogramy. Jako, to je, myslím, nový dealy na letišti, aby jim tam nelezli na ten hajzel. A to všichni víme rovnou. Jenomže pak máme tady Harariho, jestli někdo čet. Vynikající, že jo? Zejména to první, to se člověk pobaví, jak jsou za vlastně rozvoj lidstva zodpovědný ženský. Bez ženských bychom furt seděli jako bezvýznamná východoafrická opice. Protože když jsme vyrazili prvně z té východní Afriky 70 tisíc let zpátky, tak jsme narazili na velkého chlupatýho neandertalce a to nás zahnal obratem. A 20 tisíc let jsme zase seděli v té Africe, ale ty ženský drbali mezi sebou. Jo, ten můj je chlupatý, ten můj neumí chytat zvířata, jo, a takovýhle. Takže ta komunikace, to byla první revoluce komunikační
A vyrazili jsme 50 tisíc let zpátky a už jsme ty neandrtálce napadali jako tlupa a samozřejmě jsme je vyhladili velmi hbitě, protože člověk je extrémně agresivní opice. A tadlenci, kam by to mohlo jít se všema těma pomocnejma cajkama, o kterých jsem tady mluvil, modulace, protézy, podobně, kdy ten nový člověk, on tomu říká homo deus, což se mi moc líbí, já jsem tedy říkal vždycky homo technologicus, ale homo deus je lepší. On bude chtít nesmrtelnost, celku logicky, on bude chtít štěstí, takový ten typ, když šťastnější byl neolitický lovec, když seděl u ohně po dní lovu, že jo, a jenom koukal do toho ohně. Naproti tomu moc šťastný asi nebyl dělník v anglický manufaktuře na konci 19. století, který dělal 7 dní v týdnu 12 hodin, až rodinu stejně neuživil. A bude chtít určitou božskost. A tahle ta kreatura bude mít úplně jiný morální hodnoty, než máme my dneska. A není to tak daleká nebo nepředstavitelná budoucnost. Tohle zatím, jak jsme se vyvíjeli, ty 2 miliony jako zbytečná opice, a pak najednou k něčemu došlo a my jsme se začali hejbat, takže první, co jsme udělali, že jsme vymlátili všechny ostatní druhy rodu homo. Poslední byl tenhle hobit z ostrova Flores na Indonésii, to je asi 15 000 let zpátky. Pak jsme vymlátili veškerou faunu všech kontinentů a najednou jsme tu byli sami a podivuhodně jsme se přemnožili. A ta planeta si dosud nevšimla, že tu jsme. Protože kdyby si všimla, tak zakročí. Normálně, když se přemnoží jeden druh bekyně měška, tak se objeví tenhle brouk ohromné množství a bekyně měšku sežere. Teď to asi zkusila s tím covidem, ale ono přijde něco horšího. Protože ten člověk, tohle to je historie Země, a ten člověk tady není ani vidět. Tohle jsou dinosauři, 150 milionů let tady byli a zmizeli. Proč by tu byli? A proč by ta planeta tady měla ten přemnožený druh? A ty síly jsou pro nás dosud nepochopitelné, tomu nelze rozumět. Takže mluvili jsme o mozku zatím, to je tohle. A jediná srovnatelná entita, na kterou přijdete, je tohle, to je vesmír. Svou komplexností, svou mnohostí, svou schopností. Tohle se s tím nedá srovnat. Ví někdo, co to je? To je dětská hračka. To je celosvětová mapa internetu. To zdaleka nemá schopnosti jednoho jediného lidského mozku. Zdaleka nemá tu komplexitu a tu složitost, co má ten jeden lidský mozek. Naštěstí tu máme Světovou zdravotnickou organizaci, která se o nás stará. A nepochybně má na to různý zaslepený studie a vědecký podklady, takže nám vydala tyhle ty pokyny, čím nejvíc ubližujete svému mozku. Zejména, když si dáváte polštář na hlavu. Děláte to někdo? Jo? Na to existuje určitě randomizovaná studie, kde si jedna skupina dávala ten polštář, druhá ne. A zjistilo se, že ty, co měli na hlavě polštář, byli úplně blbí. A stejně tak, když jako mluví někdo málo, tak je úplně blbý. Druhá věc, kterou je třeba si uvědomit, že za hranicemi naší země jsou jiné země. Jo? Jak se jmenuje premiér Indie? Aha, Modi, správně. Jak se jmenuje španělský ministr školství? Že jo. Myslíte si, že když někde za hranicemi té naší země řekne někdo Zeman, že jsou všichni z toho, jo, nikdo neví, o kom se mluví. Takže nemusíme se za to stydět, nejsme pupkem světa. Tady na té mapě světa nás pomalu ani nenajdeme. Jsme tady, hned vedle Slovenska, vidíte to, jo? A tohle to je normální mapa. Horší je tohle. Tohle je neurochirurgická mapa. To je počet neurochirurgů na milion obyvatel. A najednou Ameriky zůstavou v cirku proporční, protože tam je to velký biznis. Austrálie se trošku zmenší, protože to je anglický zdravotnictví a to je to nejblbší, který může být v Evropě. Jo. Ale oteče Čína, Indie, celá Evropa, a hlavně Japonci, ty mají jednoho neurochirurga na 10 000 obyvatel. Jo? Ty už se operujou vzájemně, protože tam už nejsou pacienti. Jo? My na tom nejsme o moc líp, my máme jednoho na 50 000. A co zmizí, je Afrika. Ty ještě donedávna měli jednoho na 8 milionů.
To prostě absolutně nedokázali ošetřit. Takže my jim tam jezdíme dělat různý kurzy a vyučovat je. To, že to Rusko tak sympaticky zmizelo, není bohužel reálný, protože oni podvádějí ve všem. Tohle to jsou čísla naší světové organizace a aby světová organizace měla za co operovat, tak bere $15 za jednu hlavu, kterou nahlásíte. A ty Rusové furt deklarují, že jich mají 150. Jo? Jenom v Leningradě, jak se to, Petrohrad, tam jich je 400, jo? Takže tohle je bohužel vylhaný a jako ve všem se jim nedá věřit. Prostě. Ale ta Indie, Čína, ty jsou tak, jak mají být. Naproti tomu, tohle je zátěž úrazu. A najednou ta Afrika ohromně oteče, Indie pochopitelně, protože jich je tam hrozně moc. A celý je to trošičku z mýho pohledu pochybný, protože 10% smrti je z úrazu. To je víc než HIV, tuberkulóza a malárie dohromady. Ty jsou tady, na ty jde 4 miliardy dolarů na výzkum. Na traumata nejde ani dolar. To je vysloveně jako fakt, neurotraumatologie je nejotravnější oblast v oboru, protože to on si ten člověk udělá venku, že jo, a my to jenom tak jako odborně kosmeticky zašijem. Ta se jediná nezměnila, že jo, od těch našich praotců. A nikdo to nedělá rád. Si všimněte, že každý blbý trauma letí vrtulníkem. Jo, možná, že si to zařídil IKEM, protože když je to fakt těžký trauma, tak jsou to dvě ledviny, jedno srdce, jedny plíce, 2 metry kůže, 2 rohovky, jo, protože ty se rozeberou. Ale žádná mrtvice, kterou teď už umíme léčit, neletí vrtulníkem. Mrtvice jede pěkně s sanitkou, kdo ví, jestli houká, a tam jde přitom o každou minutu u té mrtvice. U toho traumatu je to úplně jedno. Kdybyste ho vezli na trakaři, tak mu stejně už nikdo nepomůže. Ale to je celosvětový problém, absolutně nepochopitelný. Takže ty Afričani nešťastní, ty stíhají trošku udělat traumata a trošku udělat hydrocefalus, což je tam velký problém, nahromadění mozkomíšního moku. Nic jiného, prakticky nic jiného. V Nigerii ve sekundář jeden na letiště z hlavního neurochirurgického pracoviště v Abuji, což je jejich hlavní město. Já říkám, co děláte? Já říkám, no úrazy. Já říkám, počkej, co děláte ještě? Já říkám, no úrazy. A já jsem říkal, tam máte CTčko? Máte tam rezonanci? Tak musíte diagnostikovat nádory. A říkám, no to diagnostikujeme, ale ty posíláme domů. Představte si to, že oni opravdu pacienty s nádorem pošlou domů umřít. To je nepochopitelný absolutně. Ale oni nemají prostě kapacitu to udělat. Takže my je takhle vyučujeme, to je, kde jsme byli a učili. A opravdu preferujeme talentu anglicky mluvící v oblast Afriky, protože mluvíme my anglicky a ne francouzsky, že i když tam máme v té komisi taky pár Francouzů, ale tam jsme nejezdili a jsou to občas bizarní výlety. Tohle je Mombasa v Keni. Kenia je ještě docela, že jo, rozvinutá země našeho pohledu. Mombasa je něco kolem 5 až 8 milionů obyvatel. My tam přijeli a mě tam podhodili tohodle nádora. Jsem říkal, to je smatný, to je žádný problém, fajn, uděláme. Jenomže on to byl nějaký hemangiopericitom, ta kost byla takováhle, prostě to nešlo vůbec s ní nějak manipulovat. Měli 2 vrtáky, ty jsme přerozili, tak jsem si řekl o žilého pilku, to je tohle, takhle se to tahá. Tohle dali hodinu, nakonec ji přinesli, jelikož neměli klimatizaci, tak jsme to nechali dělat domorodce, aby jsme se neunavili. Ta se roztrhala, nakonec jsme se tam nějak prohryzali, nádor jsme odstranili, jenomže, když jsme odjížděli z té Mombasy, tak jsem si uvědomil, že jsme přerazili 2 vrtáky a zničili jedinou žilioopilku. A v celé té Mombase nebylo, jak udělat díru do hlavy u čehokoliv. Najednou prostě hrozný, co? Tohle je Indonésie, Sulawesi. Teď už je to tam lepší, ale tehdy tam byl jediný neurochirurg tenhle. A on mi tam podhodil tohle dítě, tak jsem to udělal. A pak se tam jdu podívat na intenzívku. On mi řekl, intenzívku, jo. No a tohle je všecko. Jeden stojan, jedna flaška, jedna pumpa. Nic jiného. Znáte ty obrázky u nás, intenzívek, ty tisíce přístrojů, že ten pacient není ani vidět. Tady bylo jenom tohle. A on byl jediný na tom 15 milionovém ostrově. Jsme šli na večeři a on sněl něco schnilého.
což není nic jako neobvyklého, a dostal hroznou dysenterii. Tak mě poprosili, jestli bych nevyhlídal tři špitály v tom Makassaru, kde měl on jako fungovat. Já jsem 3 dny se nezastavil, dělal jsem jenom díry do hlavy a úrazy tu a tam něco jiného. A bylo to opravdu hrůzostrašné. Jak on tam dokázal fungovat sám, to si nebudu představit. Covid nás zahnal do sfér webu, ale ono to má půvab z toho prostého důvodu, že ty lidi, kteří se to učí, tak neplatí letenku, neplatí sjezdový poplatek a neplatí hotel. Takže na tohle to se může kouknout plno lidí absolutně zadarmo. Taky my, když děláme kurz, tak nám tam přijde 50 lidů, 60. Když je to na tom webu, tak tam máme, jenom na YouTube se na to pak koukne 1000 lidí. Takže dramatický rozdíl, ale šílená otrava. Vždycky je lepší jít na místo. Jako tady, tohle je Pakistán. Nějakýho jsem jim tam poškodil a za to nás vzali na Nanga Parbat, to je 8000, tohle je základní tábor, asi 5000. To je hezký, že jo? To je krásný dar. Prosím? Kdo vede? Jo, jsi tam byl? No, to je vynikající místo. Ale na koni tam jako vyjít ani náhodou. Tak dobře. Jak to u nás vypadá? My jsme v dost tristní situaci. Tohle je, kolik my děláme neurochirurgických operací na 1 000 000 obyvatel za rok. My jsme první v Evropě. Nikdo nedělá tolik. Za náma kůlhají Helmuti, Rakušani, Švýcaři. Jo, ty dělají o něco míň. A na druhém konci spektra je pochopitelně Británie s 800. Ten rozdíl je dramatický. Měli byste onemocnit v Británii, rychle utíkejte na nejbližší féru a přejte aspoň do té Francie. Jo, ta jejich NIH, ta zdravotnická služba, to je hrozná věc. Tam jsou objednací doby 2-3 roky. Když má pacient čekat 2-3 roky na operaci, tak ji asi nepotřebuje, ne? Epileptochirurgie 5 let. Strašný. A blbý na tom je, že my máme 16 pracovišť na 10 milionů obyvatel. A máme příliš moc neurochirurgů. My už teďka máme 3 na 100 tisíc. Přitom jak ta evropská, tak ta světová asociace doporučuje 1 na 100 tisíc obyvatel. To třeba drží Holanděň. My ne, my tam máme hrozných lidí. Teď to bude 250 neurochirurgů v republice a většina mezi 30 a 40. Jak se to mají naučit? Protože těch pacientů je jen omezený počet. To je dost svízel. Proto taky se opuje úplně všechno, co jde kolem. Jako to neříkám proto, abyste se nám vyhybali tolik, jo, ale nebezpečí určitý tam je. Jo. Co existuje, samozřejmě výsledek závislý na objemu. Čím víc toho naopravdu, tím lepší výsledky mám logicky. Endokrinologové kvůli operaci podvězku mozkového řekli, že to má být 100 za rok. Najednou zjistili, že tolik pacientů nemá prakticky nikdo, tak to snížili na 50. Proč 50 za rok je optimální? Co? Přesně tak. Jeden za týden, pak je to rutina. Správná operace má být nuda. Opravdu nuda, otrava, ty lidi se tam drvou v nose, že do toho tam řve muzika, bavíme se mezi sebou. To je pro toho pacienta bezpečný. Ve chvíli, kdy to dělám 1 za rok, tak je to dobrodružný. Pak to snížili na 30 tady v Evropě, aby se to zvládalo. Jo, a Ježišmarja. Tohle jsou naše nezhoubné nádory. To jsou pracoviště v celé republice. A těch 30 za rok splňuje zhruba polovina. Jo, málo kdo by asi chtěl být operovaný na onom světě, že jo. To opravdu existuje, ta vůbec. A tyhle, ty, co to dělají víc, by samozřejmě snadno absorbovali tu část tady. Já nechci říkat, že jsou úplně nezbytný, nebo zbytečný ta oddělení, ale není to to pravé. Ještě víc je to patrný u adenomů hypofýzy, to je ten podvěsek mozkový. Tady těch 30 za rok s odřenýma ušima splňují 3. A zase tenhle zbytek by ty 3 snadno dokázali absorbovat. Nevím, proč by v rybitví měli dělat 1 hypofýzu za rok.
To je zbytečný. Jo, když tady v šukačce jsme my, samozřejmě jinak bych to neukazoval, ty diáky. My jich máme přes 100 za rok v současné době, takže to je opravdu absolutní rutina. Jo, ty dva kluci, kteří to dělají, tak ty to dělají tak excelentně, že prostě je to za hodinu hotový, když to tady v hrobu třeba. To je u Teplic. Já když byl v Ústí, tak z obce Hrob přišel pacient, který se jmenoval Smrt. Taky to tak skončilo. A pak máme evropské nařízení o pracovní době. To je vynikající věc, jak se o nás ty úřady starají. To, co je dobrý pro dělníky ve fabrice, tak je dobrý u nás. Takže my máme 42,5 hodiny za týden, víc ne. Je tam nařízení o 11 hodinách nepřetržitého odpočinku. Dovedete si to někdo představit? My to se ženou zkusili, lehli jsme si na zahradě a řekli jsme, teď budeme 11 hodin odpočívat. Po 5 minutách jsme se začali ošívat, po 10 už jsme se tam zmítali a po 15 jsme se pohádali a šli jsme něco dělat. Jo. Je to proto, jo, takhle, představte si 11 hodin ležet. A rodinné dojmy, odpočinek. Takže on je úplně blbej, nevzdělaný, že jo, ale je dobře odpočinej a plný dojmu z rodinného života, což je termín, který mi furt není jasný, co to má jako obnášet. Jo, jestli si s tou ženou máme upřeně koukat do očí, nebo jestli si mám trvale hrát s vnučkama a dělat ťu-ťu-ťu. Nevím. Ale vede to také k tomu, že oni mají mentalitu dělníka od pásu, ty lidi. Teďka přijde pacient, jeden ho přijme, druhý mu rozepíše medikaci, třetí vyšetření, čtvrtý ho připraví k té operaci, pátý ho odoperuje, šestý ho ošetřuje na intenzívce, sedmý ho ošetřuje na standardním oddělení a osmý, který ho nikdy neviděl, píše propouštěcí zprávu. To není prostě už. Takže ty lidi se neznají vůbec, svý pacienty už jakoby tam nemají. Tohle to je, že ono musí dojít k tomu, že nás budou hlídat. Jestli doma člověk neodevře odborný časopis, že jo? Nebo nedej bože, nezačne psát článek. Tohle to je z Francie, kde je nachytali, že se učej studenti. Tady zatýkají tři někde ve Španělsku, který měli otevřenou učebnici po 8,5 hodinách denně, nebo kolika. A jde to až tak daleko, že se platí pokuty. Kamarád Lozán měl dva ničební sekundáře, tak je vyhodili. Ty je zažalovali, že je tam drželi díl. Oni ten soud prohráli a zaplatili 80 tisíc franků. Šéf 40 a ty zbyli 4 po 10. Kamarád v Mnichově, mu přišla baba z magistrátu, říká, pane profesore, vaši lékaři jsou tu moc dlouho. A on říká, no protože je to baví a vyhodili, že jo. Baba byla zpátky za týden 15 tisíc euro pokuta. Tohle se teď opravdu děje. Týká se to u nás všech, včetně mě. V cizině se to týká jen těch sekundářů. Takže v Německu to vypadá tak, že ráno přijde pan profesor do práce, jde si udělat tu díru do hlavy. To je přesně to, co mají dělat ty mladí, aby se to učili. Pak přijde sekundář, který je odpočatej a plný dojmu z rodinného života. Tu operaci mu 6 hodin odasistuje. Po 6 hodinách má padla, protože díl pracovat nesmí, musí odpočívat. Takže odejde, no a pan profesor se to tam večer po sobě došívá. To je úplně padlý na hlavu a absurdní. Takže to je první nebezpečí, protože dřív jsme měli zhruba 32 tisíc hodin na to vychovat chirurga a i to v neurochirurgii nestačí. Teďka to po nás chtějí za 11 tisíc hodin. Toho naučím držet pinzetu, jo, možná jako tam stát a čumět, ale určitě z něj neudělám neurochirurga za tyhle ty hodiny. A Britové, kteří jsou opravdu padlí na hlavu, tak ty tohle to nařízení přijali skokově. A najednou zjistili, že jim chybí 9 tisíc mladých. To byla doba, kdy mi všichni Angličani říkali, nemáš někoho, kdo umí aspoň hello? Pošli ho. Jo? Proto ty naši se tak snadno chytali po Evropě. Jo? Proto ty doktoři od nás odcházeli. Ne, že by tu měli zůstat, naopak, to by mělo být povinný, aby vypadli do ciziny po škole. I hloupej Honza přeci šel do světa. Tak proč by ten doktor měl sedět tady? Dává nám to čas na to se věnovat. Vědě, takže jsme vysáli asi na 30 projektech relativně dost peněz na kliniku.
publikace. Chodí, takhle si hrajeme s anatomií, protože na to máme čas, protože nás vyženou. Nevím, jestli by nám to dovolili, kdyby to věděli naši úředníci, ale u nás to zatím ještě nějak moc nefunguje. Tyhle ty fígle a necháme toho. Jo? Takže děkuju za pozornost. Já bych se chtěla zeptat, jak byste léčil vy mrtvici? Koho? Mrtvici. Mrtvici? Mě by to tady teď na mě. Celku jednoduše. Mrtvici dovleču do špitálu, udělám základní vyšetření, což je v tomto případě CTčko, a pak podle toho, co tam najdu, podle časových relací, tak buď trombolízou, rozpouštěním té krve, protože všechny mrtvice prakticky jsou embolie, že tam střelí nějaký kus. A když by ta trombolíza nepomohla, tak endovaskulárně bych tam zavedl katéter a na to jsou takové cajky, jak stáhnout ten embolus. Ale každá hodina je 10% funkce dolů, takže tam opravdu toho času moc není. Je to méně času, než mají kardiologové na infarkt. Jo, protože ten sval bez toho vydrží, že? Ale ten mozek ne. A když teda my máme zkušenost, že třeba tchyně byla takhle dopravená do nemocnice a vůbec nic s ní neudělali, ale přežila to. Tak měla kliku. Byla to tchyně, že jo? Jo. Logický. Ne, to máte, tam je moc takzvaný wake-up stroke, kdy ten pacient se už probudí s tím deficitem, tak nevíte, jestli to, kdy to začalo, nemáte ty časové relace. Jo, takže ono to opravdu je... Tam fakt ten čas hraje ohromnou roli a celá organizace u nás není moc chytře udělaná. Když jsme to dělali, tak já měl tu představu, že budou ty komplexní centra, kterých je 12 teďka v republice, a ten pacient pojede rovnou tam. Jenomže oni vznikla iktová centra prakticky u každého neurologického oddělení a ten pacient jede napřed tam a teprve, když ta trombolíza tam selže, tak jede do toho vyššího centra. Jo, já měl původně tu představu, že pojede do těch 12, tam se to rychle vyřeší a půjde do toho nižšího. Bohužel to funguje v obráceně a to není moc chytrý. Ale výsledky máme srovnatelný s Evropou. To jako umíme. A není to ještě taková sláva, že jo? Já teda ještě, jestli můžu, tak bych se zeptala na tlak, že mně přijde divný, když ten mozek je takovej chytrej, že, a dokonalej. Proč si, že jo, ten tlak jako nereguluje jako dobře? A proč si nereguluje glykemii, proč se nereguluje imunitu dostatečně? Ona všecko úplně nestačí, ty orgány se vymknou a začnou být chorobní. To, jako, to, tohle neumí takový jako samoléčitelství. Jo, ale je to o prevenci, tam jako člověk proto taky musí něco sám udělat, ale já samozřejmě prevenci nemůžu kormoc propagovat, protože bych si podřezával větev pod sebou. Jo, to, já potřebuju ty nemocný, já se musím nějak živit, jo? Já musím někoho pořezat, abych měl nějaký prachy. Ve 18. Jo. Ten mozek není úplně hotový, když se člověk narodí. On postupně maturuje a opravdu ten vrchol je v těch 18. A od té doby už všichni jenom blbnem. Jo, kolik toho je, nevím, ale v těch 18 je na svém vrcholu. Dělal nějaký, doskočil u nás pokusy s kuřatama, kdy jim v různý době vývoje ve vejci přeřezával míchu pod mozkovými váčky. Když to udělal do dne 2, tak to kuře se narodilo a chodilo normálně, protože tam teprve dorostly ty motorické dráhy. Když to udělal po dní 3, tak už bylo kuře ochrnutý. Jo, protože už tam nedostali. Takže my se narodíme s nehotovým mozkem, proto se děti operujou líp. Protože dokážou nahradit, a ne nahradit, ale dokážou se adaptovat i na ten deficit. Ale v těch 18 tato, ten mozek je hotovej. Ne regeneraci, plasticitu. On si to dokáže přesunout. Zregenerovat ne, to nedokáže. Ale dokáže si ty funkce přesunout, nebo je trošku jinak jako modulovat. A tohle to má tu schopnost. Já bych se chtěla zeptat, v čem je problém, když je u nás moc neurochirurgů, tak proč je
nepošlete do té Afriky a nepošlete tam spolu s těma nástrojema a oni si tam nebudou, oni si tam odoperují tu spoustu těch případů, vy nemusíte nikoho odchytávat na ulici, znásilňovat je a tady. A v čem vlastně je problém teda? To je vynikající, co říkáte. Zaprvé by mě hned někdo našnul, že vraždíme černoušky. Jo, protože ty lidi by tam měli a neuměli to a nemůžou to trénovat na těch černoších. Bylo by to logický, ale to neříkejte, že jsem říkal. Jo, ještě lepší by byla Čína, tam jich je plno, Indie, tam jich je tak, ale ty dělají dobrou neurochirurgii. Otázka je to financí, otázka je to chuti těch lidí, otázka je to tohohle. Blbý na tom je, že vývoj u nás je absolutně živelný. Odborná společnost naše má tu samou váhu jako holubáři třeba nebo chovatelé drobného zvířectva. To, na to nemusí nikdo dbát, co mi řeknem. Jo? A když já byl předseda tady naší české společnosti, tak jsme vždycky říkali, je nás moc, musíme to nějak ohlídat. A poskusí se zeptám šéfa tady třeba z Bohunice, říkám mu, kolik máte mladých nových. Říkám, no nový dva, musel jsem, že jo. Tamhle ze Zlína, tam vznikne oddělení, tak Mírnik, že jo. A nikdo k tomu, jediný, kdo by to mohl korigovat, je ten, kdo drží peníze, to znamená pojišťovny. Ale ty pojišťovny uzavřou smlouvu prakticky s kdekým. Takže to, máme moc oddělení, moc lidí, málo pacientů. Poslat je do Afriky by bylo vynikající. Minimálně půlka by tam zahynula, takže by se nevrátila. Že jo? Ideální. Ale kdo to bude platit těch? A i tyhle ty země mají různý licenční možnosti. My ku příkladu cizince prakticky nezaměstnáme, protože komora vyžaduje zkoušku z češtiny. A to ten Zulu kafr neudělá. To neudělají ani Ukrajinci. Jo, a bez tý nedostane licenci, aby tady mohl provozovat medicínu. Takže vývoz doktorů by byl ideální. A nebo je aspoň natlačit do těch znevýhodněných míst typu Karlovy Vary, že jo, a podobně. Ale tam oni nepůjdou. Copa se někdo zhne z top kliniky v Praze nebo Brně? Mm-mm. U nás je ještě ta nevýhoda, že oni tu zůstávají. Kamarád třeba ten Vlozán, ten nemá jedinýho mladýho Švýcara. Na celém oddělení je on jediný Švýcar. Jediný. Ty sekundáři tam dodělají to, ten trénink a pak musí pryč. Tady, když ho vezmu teďka v 25, tak on tam zůstane. A když ho budu chtít vyhodit, tak on na mě pošle odbory a já ten soud prohraju v každém případě. Tohle je šílený. A nikdo s tím nic neudělá, nikdo ani nemá moc zájem a ten vývoj je opravdu absolutně živelný od revoluce. Nikdo se o to nestará. IPVZ do školovák jsme si zrušili, že jo? Nikdo se o to nestará, teď to dělají fakulty, to postgraduální vzdělání, ty to pořádně neumějí, neustále je tlak na toho zkrátit ještě to postgraduální vzdělávání, aby to nic pokud možno nestalo. Takže ta situace je v tomhle velmi neblahá. Jediná výhoda v tom je ta, že jich je hodně a tam vždycky se objeví jeden, dva, který za něco stojí. Jaký máte názor na CRISPR? Co to je? To já nevím, co to je. CRISPR. Genetika je problém ohromný, protože zatím nám dělá prognózu. My už každý ten nádory už se nedefinují podle histologického nálezu, ale podle genetiky. A to nám řekne dobrou prognózu. Ale zatím jenom ohromně roste ten balík znalostí, ale jako praktický užití je minimální. Jo, aby jsme... Já si dovedu představit, že tamhle přijde maminka, oni píchnou amniocentézu a řekne jí, v 15 bude mít pepíček leukémie, ale opravíme tohle rameno chromozomu, bude dobře. V tomto duchu, jo, ale navíc to má to ošidnost v těch designers baby, že, jo, že přijde Brunhilda z Mecklenburska, vysoká, zrzavá a bude chtít porodit lesbickou černou holčičku, že jo, no tak jí to udělají, protože teď se to nosí. Ale jako ten... U nás žádná není terapie genová. Mě spíš zajímalo, jestli v tom vidíte nějakou budoucnost i třeba nepochybně, v případě nepochybně. Je plno nemocí, které by se daly předejít, podle mýho, ale zatím to tak daleko není.
Ale kde se to někam dostane? Určitě se to dostane, jo. Možná, že může přijít jeden jediný objev, který to najednou otočí do praktického užití. Ale nejen, že by to mohlo být dobrý, ale opravdu je to i trošku děsivý. Že to nebude mít jenom pozitivní dopad. Když se tím hodně, každopádně děkuju za perfektní přednášku, za nás, za všechny, bylo to fakt super, díkuju, smekám. Dalo by se srovnat, když se teď hodně kritizuje ta poslední doba, poslední století třeba, jak spěcháme, jsme ve stresu a podobně, odráží se to na mozku? Neodráží. A my jsme děsní a vyučovaní absolutně chybně. My jsme zvířata. Jo, ta opice, východoafrická. Viděl jste zvíře, který by se nažralo, lev třeba, a šel znovu něco dělat? Ten si lehne. Jo? Takže to, když nám ty dietologové říkají, aby jsme snídali mohutně a pak už nevečeřili, to je přesně naopak. Protože ve chvíli, kdy se najím, no tak se vyleju do splanchniku, od krvi mozek a usnu. To ten lev udělá. A my jsme stejný zvířata, takže pěkně až večeře, najednou pořádná, pak si lehnout. To by měli ty dietetikové tvrdit. Stres. Stres obvykle znamená, že je někdo povýšený nad své schopnosti. Jinak je stres pozitivní faktor. Bez stresu a bez lenosti by ženský furt mlátili košile o kameny v potoce a chlapi by dělali díry na mamuty. Jo, to je opravdu velmi pozitivní faktor, který je zodpovědný za progres. Jo, takže dělat z toho strašáka a zloducha, to opravdu patří jedině někam tam, kde ty lidi na to nestačí, co dělají. Pak můžou opravdu asi být ve stresu. Pak můžou mít nějaké to vyhoření, což v obojí je koncept, který já dost dobře nechápu, ale asi to existuje. Ale určitě ten pozitivně daleko lepší. Pod stresem podá každý lepší výkon. I ten papiňák. To je taky tlak, že jo, tam. Moc děkuji, ještě si můžu ještě dotaz, jestli se dá srovnat, no určitě se dá, ale jak by vyšlo srovnání česká a slovenská medicína vašeho oboru? Jak jsou na tom Češi a Slováci? Je tu někdo Slovák? Nedá srovnat. Jako, možná bych řekl, že my máme plno slovenských pacientů. Jo, ona existuje nějaká ta EU papíry a oni si to oběhají, někdo jim to podepíše, ne zadarmo, my už jim to pak zadarmo uděláme. A jejich pojišťovna platí nám a těch pacientů je hodně. Jo, to nedá se to srovnat. Ten rozdíl je opravdu dramatický. Není to proto, že by to bylo špatný lidi, je to v organizacích.